Ahoj, já jsem Ksero a vítám vás u další recenze. Jelikož nám právě vyšel patch 4.6 a s ním novej, vlastně sedmá národnost v této hře. Pokud počítáme tu hybridní VGčkovskou, tak vlastně osmá. Každopádně celá nová linie čínských středních tanků vedoucí na stroj 121. Samozřejmě jsem se do toho hned pustil, protože opět nemám všechny desítky. 121 mi opět tu plní kolekci... Všech desítek, nebo to má 25. desítka. Každopádně, dneska se podíváme na stroj Type T34, tier 5 čínský metko. Tak, už jenom podle vzhledu a podle názvu asi můžeme soudit, že se to jedná o přesnou kopii sovětské T34. I to dílo tam je podobné, o čem, nebo to dílo tam je takřka stejný, avšak najdeme tam několik rozdílů. Podívejme se na nejprve dělo tohoto stroje. Má vlastně jediný použitelný dělo. Má tady 76 mm, která však nemá, nemá ale vůbec žádnou penetraci. Ta je tady úplně zbytečná. A potom, když si vyzkou máte věž a tu 57 mm 55 pomlčka f 57 FG, tak dostanete 57 mm dělo, který má 22,27 Ran za minutu má velmi dobrou penetraci, jak na AP, tak na Goldu, hlavně na Goldu, jakož se jedná o Tier 5. Uh, má průměrný damage 90, mm, přesně to je 0,32 a zaměřuje to velmi rychle. Uh, co se týče toho dpm tak uh, jeho hodnota se zastavila na. Počkej, já se tady musím eh, spočítat. To je takhle. Tak, nevím, nějak mi to nešlo, ale každopádně máme kolem dvou o tisíce DPM Což je, co, což je, což je opravdu zajímavá hodnota. Nebo dvou tisíc, něco takového. já neumím ani z kalkulačkou, pane bože. To je jedno, to je fuk. Uh, de, protože toto dělo vám nabíjí v vlastně nejlepší možné konfiguraci, to znamená nabiják a oběž rádílka. Tak vám nabíjí tuším 2,7, což je neskutečně rychlý třeba. Zkusím to vypočítat znova. Tak, teď to, te, teď to, už půjde. Máte přesně, úplně přesně 2000 dpm. -ko. Dobře, tak. Úplně přesně 2000 dpm. -ko. Jsem rád, že jsme se někam posunuli. Není problém si ustřílet úplně cokoliv. Uvidíte v replay, že na farmě se s tím damage i s tou malou alfou je hrozně jednoduchý. A jak jsem možná viděli v již videu s tímto strojem, tak na stříleci přes 3000 nebyl vůbec žádný problém penetrace. Vy potkáváte třeba KV1 S, T150. Jako vám to nevadí, když máte 190 na APC. Dobře, si to dáváte jenom v úvodovkách za, za 78, což je stejně jako té low roll s tím AP, takže ono to je úplně jedno. Takže to je úplně brutální. Hečka mají 29 mm penetrace, možná na nějaký Panzer Sifly, Alekta, takovýhle ptákoviny, se to dá použít, máte 111 damage, takže well, why not, ale že, že, tam vozím jenom dvě, protože to není nějak moc efektivní. 3 uh, tečka 322 přesnost, když doměříte, to dělo opravdu trefuje. Ten gun handling, to znamená chování děla, roz, jako rozmíření za pohybu a za otáčení věží by mohlo být lepší, ale zase musím uznat, že to mám jenom nabiják, že tam nemám ani vylepšený pohon dělá, ani stabík, takže to by určitě zlepšilo ten gun handling, kdybych si ten stroj chtěl pak nějak uh, dále vylepšovat, což, což, já nechci, já jenom udělám recenzi retenzi, půjdu z garáže a po posun se dál v té linii. Tak, to by bylo dělíčko. Uh, máme 680 HP, ček, takový průměr, Pě pětkový heavy mají víc, zase pětkový lighty mají méně, to takový uprostřed, není nějak moc na to si těžovat. A co se týče pancíře, podvozek ze předu a z boku je 45 mm, zadu 40 mm. tohle je pod docela slušným úhlem, tak čtyřky vás tam dokážou docela spolehlivě ocinkat. Boky se dají použít na side scraping, opět proti čtyřkám, proti pětkám, který nemají jako nějak úplně úžasnou penetraci. Co se týče věže, tady je 52 mm, nebo bocích je 52 mm a na zádi je pak 45 45 A pak je tady velikánský hrnec, který jo, na rozdíl od té 34 je asi, to, asi úplně stejně velký. Každopádně, co se týče věže, když jste v Hallenu, to znamená, že máte schovanou vanu a ukazujete jenom věž, tak díky těm úhlům toho mantletu, ten mantlet dokáže ocinkat sem tam něco málo ale jakmile potkáte třeba sifla, který má přes 200 mm penetrace, s tím, že to je taky pětka, ale má osmičkový dělo, tak vůbec, vůbec žádný tady pancíř růz nejsou třeba zkoušet. Stroj váží 28, nebo řekněme 29 tun a vy máte 550 koní na tunu. To znamená, že máte nějakých necelých 19 koní na tunu. To je není no, špatný, ta pohyblivost není určitě bídná. S tím, že já tady vozím uh, právě vylepšený benzín, který mi přidává těch 50, abych to měl takhle. A kdybych, tam, kdybych ten stroj se chtěl opět vybavit, uh, tak by se sem dal ten engine akcelerátor, který by mi to zvýšil na 575 koní tady bych to dostal k nějakým 19,5 koním, což ujde samozřejmě. Maximální rychlost je 55 km za hodinu. Provence nebo z kopce není problém se na tuto hodnotu dostat, nicméně Um, stroj má podle mě docela velký odpor terénu. To znamená, že při zatáčení při jízdě do kopce nejste tak pohybliví, jak byste mohli být. Každopádně, uh, to, co jsem právě řekl, je naprosto chymorónní s těmito hodnotami 60 stupňů otáčení stroje a 56 necelých otáčení věže, takže se opravdu za 3,5 sekundy otočíte dělem kolem dokola, takže není co si vás utočit. Jsou třeba metka, který jdou utočit, paradoxně třeba de devítkový, desítkový baťák, jdou nějak se využít toho, že se jim pomalu táčí věž, tady u tohle stroje to není možný. Uh, v range v základu 240 metrů, já to budu s tím oběma žrádlama a až se mi tady doskoumá optika, kdyby si ten stroj nechal, tak má na 280, což je na týru 5. Uh, čistý průměr, není to ani moc ani málo, No a to je asi všechno, co týče charakteristik stroje. Um, Konečně na vybavení. Já osobně jsem tady měl pouze nabiják, protože nebylo potřeba nic jiného. ale dále bych tam volil uh, vylepšené moduly, optiku, engine accelerátor, pak vylepšená, uh, prostě víc HPček, uh, enhanced gun length drive na aiming time, vertical stabilizer na chování děla, pak toolbox, to, co sniží uh, dobu oprav a high-end consumables té 30% dura, uh, durace spotřební doplňků. Co týče munice, máte 100 kousků munice, jelikož já se snažím moc negoldit, tak tam mám 90 AP, 8 goldů a 2 hečka. Neměl jsem s tím problém, jezdil jsem tam teda, uh, když jsem to expil, když jsem se tam trošku snažil hrát na staty, než jsem to zkazil, tak jsem tam vozil těch goldů 18 a fakt to není potřeba, vy máte ty pene dost a nějak není potřeba to kompenzovat. Uh, co se týče provizí, bych rádla, bych zlepšil to DPM, to znamená, bych co nejvíc snížil rychlost nabíjení, což je super. A vylepšený benzín, abych to byl trošku pohyblivější. A konzumem byl klasická kombinace obou oprav a adrenalinu, který, když máte všechno to vybavení na reload, který jsem vám právě poradil, tak nabíte 2,2. Když máte adrenalin 2,2 uvidíte v replayích, je to brutální jak prase. Co se týče kamufláží, konečně můžeme tady používat nějaký ty národnostní, takže tak. A od týru 5 se odemyká tato kamufláž Fire Sentinel, nebo odemyká, nabízí se možnost ji aplikovat na čtyřkovýho Číňana, to ještě nejde na pětkový už Fire Sentinel a je to akorát pro čínský stroje. Je úplně to si tam nedávejte, vidíte, že tady třeba na Estevákovi to není. Ostatní tanky mají zase to, což je taky hnusný, taky to, to je jak, jako když vezmete Oreo a rozdrtíte je. A pak to smícháte na kaši, to je divný. Tak přesně jako takhle to vypadá. Tak jo, tak ještě koukujeme na staty. A jaký na to máme statíky, 22 bitev, 54 winrate, já jsem byl fokusovaný. Ale to není omluva, ten celých 15 průměrný damage, šlo by tam určitě třeba 16, 17, ale já jsem na, na to prostě moc špatný necelý 2 kg za 27 spot, nějaký MK, rasejné to jste viděli, bylo to první rasejné kterou kdy kdo dal v tomhle tanku. ale tak pro zajímavost, uh, minulý video to bylo, že se na něj určitě podívejte, bylo to zajímavá bitva. Nějaký ace budu mít, pustím vám dvě Mkové replay a na konci ještě jednu naživo komentovanou hru, abyste viděli, jak se to chová naživo, že to nejbyl, že ty MK nebyl pouze nějaký jednorázový výkon, ale že to byla v podstatě konstantní práce. No a to by bylo asi všechno z z garáže. Koukáme na ty dva replay a nakonec si vám pustím ještě jeden. Na... Takže v první bitvě nacházíme se na mapě ale ještě mědi. Předem sice omluvit, že nebude na konci naživo komentovaný replay, já jsem totiž měl Jeden na komentovaný replay, ten jsem natočil a pak jsem stroj prodal, nicméně ten soubor se poškodil, Bo respektive já jsem v, v, v... nevím, prostě něco se pokazilo, takže v tomhle videu nebude na komentovaný replay a bohužel ani ve videu s typem 58, nebo tam možná jo, ale tam jsem mi to tak nějak pokazilo. Každopádně naleziště mědi, neboli Copperfield, no já jsem se narodil na východním báze, a jedu směrem nahoru, jako by tady na metka klasicky. Uh, nějaký tank, který byl tam nahoře, teď nevím přesně, co to bylo, mimochodem tady super práce toho Stuarta. Uh, mě tady tlačili, no a nepřátský Leopard tady zahájí dnes skutečný jolo. Já nabijím adrenalin, protože díky adrenalinu nabijím 2,2 tak to tady půjdu trošku vyřešit. A tady nabím asi ještě deal, protože tady jsem možná ještě neměl uh, posádku 100%, je to je úplně klidně možný. No a tady může se zase podívat, jak rychle se rozpadne ten steward. Když mu dávám každý dvě a půl sekundy, tam je myslím, dokonce 2,9. Dva 2,9 devět. Dva devět sekundy mu dávám za 90 a ještě jsem ho tady permatreknul, a jsem se ještě tam šťastně zatřásl kurzorem myši e, na symbol toho, že je v tak on opravdu nemohl nic dělat. Mám první dva kilo, no tady je kávečko, jakož má opravdu výbornou penetraci. Tak není opravdu, opravdu nic jednoduššího, než ho tady rozebrat. On mi nevěnuje pozornost zatím. mi za se tady ho ještě podařilo zapálit. On se neuhasil, takže už teďka si farmem demič navíc s tím, že hoří. Tady si žeru svůj třetí kill. No a vyrážím směrem vzhůru pro další poškození. Bohužel teďka se jiný, to už být nemůže, protože. Nějaké, nějaká naše čtyřka už sežrala jeden kill, ale to bitva ještě se bude vyvíjet dál, řekněme. Tady jsem dostal ránu. Jak tento stroj nemá moc HP, tak jak, jakákoliv rána z těch děl, který mají Alfu 160, zabolí. Tady jsem hloupě dingnul Ránu, Duršvágna. Nicméně díky dobré penetraci a výborné rychlosti střelby, kterou ještě navíc teďka podpořím adrenalinem. Ten družvák nemá moc reálných šancí. Navíc on je bude cinkat. On je cinkl dokonce je goldem, to vidíte podle damage, že mě necinkl za 160, ale za 135. No a prostě se rozpadl, No tady to PZ. Ono mi cinká, ten tank má prostě pancíř. Proti těm čtyřkám, pětkám, ono to ocinká. Hlavně proti čtyřkám. Tam to ocinká docela spolehlivě. A nepodařil se mi bohužel ani ten, ani ten válečník, myslím, nebo válečník, jo, ne, ani ten válečník se mi zatím nepodařil. No to je druhý družvák, ten mě teda už penetroval. Každopádně pádně naše DPMK se nemůžou srovnávat, já si ho tady neskutečně rychle rozeberu. A tady jsem ho bohužel a kill jsem si samozřejmě vyžral. Takže docela pěkná bitva, podívám se na výsledky, 2,5 tisíce damage, high caliber válečník. Ace High Caliber válečník. ano, to je všechno. <laughs> Vysoký XP mám opět, protože jsem používal boostry. Uh, mám o 2000 damage víc, než je ten na druhý pozici, což je Bal Matilda Black Prince. Zase ten stroj, když je na topu, tak opravdu dokáže být neskutečně brutální. Takže to je jeho opravdu silná stránka. 34 rance vystřelil, 30 je natrefil a 30 penetroval. To si myslím, že je na takovýhle flusátko docela dobrá bilance. Ještě on dokonce 300 spot, takže nějak 2800 něco combined. Druhá bitva, nacházím se na mapě Slepá kolej, což je moje oblíbená mapa, řídím-li pohyblivý tank, s tím, že tenhle ten tank je pohyblivý, a řídím-li tank nízkýho týru, s tím, že jsem v lepší polovině matchmakingu. Protože tahle mapa dokáže být hrozně brutální, protože ty čtyřky se tam, no, uvidíte, uvidíte, ty čtyřky se tam motají, třeba tady Alekto. Týpek s Alektem si tady prostě jel nedopředu a já protože vozím na tom stroji pár heček, jako těma hečkama budu párat, že jo, co by ne. Bohužel, a jak se ty hračka neproměnily, jedno jsem dal za nějaký 71, druhý za 52. Což je opravdu málo, ten k to měl být mrtvý, každopádně tady jsem ho už dorazil. Už mě tam co si cinklo, no a ta je, já teďka budu střílet to sučko. Tady mě trošku bude trolit penetrat, ne penetrat, deprese, protože ten stroj nemá tu depresi úplně dobrou. No a už mi tady na bok najel nějaký střední tank, a já jsem tam být nemohl, protože já nemůžu tradeovat, já potřebuji si najít nějaký stíl, na který můžu konstantně pálit. Proto jsem si tady našel T25, nabím adrenalin a teďka s tím brutálním reloadem, který nyní 24 sekundy, to znamená, že jsem tam ještě neměl 100% posádku a nebo nabiják jedno z toho, tak jsem si začal párat T25. Najednou se dívám na minimapu a vedle mě nějaký enemák, tak se podívám a prostě vedle mě se Churchill. Naštěstí, opět díky mému výbornému DPM, on si ani neškrtne. Sice teď se na mě už začne točit a já ho teďka cinknu, ale náš kávečko uh, zdánlivě doklepne. O, nezdánliv, on nezdánlivě, ono opravdu dokleplo. Použil jsem nevhodné slovo. No a tady jsem uh, chodou okolností a štěstí treknul to SUČKO a ono se z toho už ne nedostalo. Tady jsem to SUČKO mohl zabít, nicméně já jsem se potřeboval zajet, protože jsem dostal soustřel od dvou tanků a to znamená 300 hápeček dolů, že půlka mých hápek a to o fakt volelo. Tady se jenom nacházím pozici, abych moc neukazoval bok, jenom věž a mohl střílet na tu T25. No ale pořád to je jako 2-2, 3 minuty byt vypryč, to je krásný. A je na přesnost toho dělat při doměření. Je to, bylo to 2-2, teď je to 3-3 a už nemáme moc hápek. A ta pz 4 má houfnici, takže kdyby mě trefil, tak dost možná zemřu. Tady ta T25 se despotla, ale zůstala tam stát. Já jsem věděl, že tam bude stát, protože vypadl hloupě, střelil jsem a na blind, a jsem ho zabil. Ta PZ4 mě cinkla, protože ta hovnice nemá moc velkou penetraci. No a tady jsem si už věřil, protože jsem věděl, že PZ4 nabíjí, takže si můžu dovolit vět. No a tady zabiju tu, tu, B1, která nás tady iritovala. Nepřátelský typ, uh, typ T34, tady vyjel a začal mě střílet. Uh, to je takový. Takový westernský duel, prostě, kdo, kdo dřív vystřelí. A pak jenom záleží, kdo má víc hápek, protože... Celkově se nechcete fightit takhle s tankem, když máte vy velký DPM -ko a takhle rychlopon s tankem, který má taky velký DPM -ko. Uh, a má rychlopon děl. Každopádně ten typ mě tam jednou cinknul. No a tady jsem si našel krásnou sneaker dal jsem mu jednu ránu, krásný high roll za stovku. No a tady čekám, jestli vyjede znova. Čekal jsem bohužel zbytečně moc dlouho. Ne, bohužel, ale čekal jsem moc dlouho protože on teď už prostě nevěde. Ale mám zatím 4 kily. V tomhle peči strašně zkazili ukazatel těch kilů, ono to není vidět. Prostě kus to čísla se neukazuje správně v té obrazovce. No, každopádně, co to bylo? To, to SUčko? SU85 asi. Zabila to PZko, no já si teďka už jenom dojedu. Uh, ne, zabila toho typa a já si teďka doje, do, dojedu pro to PZ s tím, že pokud jsem to on vystřelí, my jsme mě a bohužel red se si nevyžeru, protože S85 vyžral kill za mě. Každopádně opět necelých 2,5 tisíce damage, Ace, Válčník, Highcaliber, Steelwall a Spojenec. Steelwall, že jsem ocinkal, Spojenec, že jsem uh, dal damage do hodně nepřátel, co se týče počtu, že pět a více. Nějakých 900 víc, než má zase druhý. 4 kg přes 1000 base expu, což není úplně špatný. Nepřátelský typ, taky nezahrá špatnou hru. Ten tank je fakt OP na pětce To bez debat v, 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 v ruku dobrýho hráče, to je hrozný píst. 39 ran vystřeleno, 35 trefeno, 30 penetrováno. Tady to už bylo horší, ale furt nic špatného, nic, nic hrozného. ještě tam bylo nějakých necelých 300 spotting damage. Normálně bych řekl, že vám ještě pustím ten jeden náš replay. Bohužel se mi to nějak pokazilo a bohužel stejný problém asi bude u typa 58, protože já jsem to video už měl natočen a vždycky ten naživ komentovaný replay točím až potom, pak ten tak prodám, takže uvidíme, možná se to, možná nějak fixu, možná ne. Takže paní vám moc krát děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, můžete video ohnotit lajkem, tak se můžete podívat na uh, komentovaný replay s tímto strojem, kde jsem dal rasejný, velmi, velmi krásná bitva. Nezapomeňte sledovat po můj kanál, aby vám neunikla uh, další aby vám neunikly další recenze z této nové čínské linie, která no, jejíž je prostě další recenze budou vycházet v průběhu nejbližších dní, minimálně na typa 58 a to je 34 jedničku. Já jsem Kstaro, moc krát děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Tím a zatím se mějte moc hezky a ahoj.